ještě netočil moc, a tady stojí provokativně na tom sluníčku krásně. To je krasavec. Co jsem říkal, to je 346. Ale přijde vláky. No možná taky bylo dobrý slyšet to hlášení občas. Nevím, se film super dali. Já lehce přituhoval, tak nám se zde vrhnou. Můžeš mi prosím tě čeknout inauguraci? Ty vole, soudruh, to je obrázek, ty vole. Ještě platí 10 hodin, taky dopoledne už, ty vole. Kdy ahy, kl. Počkej, já si to napíšu. Počkej, v 10 no, 11 už. Třeba masky už. Ty vole, soudruh, to je obrázek. No, to krásně. No tak to je jasný.